Ahoj, všichni vás tady vítám. Já jsem přišel tady něco říct o Domain Driven Designu a Spring Modulitu. S Domain Driven Designem už dělám nějakou dobu a prakticky všichni jste se určitě setkali s Monolitem, s klasickou monolitickou aplikací, s tím, že jak vypadá taková typická monolitická aplikace, Uh, například takhle, že, že v balíčku Entity máte seznam všech Entit. Uh, jo, ačka, já tady to moc jako nevidím ani. Jsem nějaký slepej. Uh. <laughs> Dobrý. No já se ještě tak budu, budu otáčet. No. Člověk stárne, no. Co se dá dělat. Um. Takže, uh, takže buď to může to například vypadat takhle, nebo tohle to je jedna z těch uh, znaků, jak poznáte, že máte, uh, že máte monolit, uh, máte vazby všelijak, všude z kde a podobně. Uh, dále taky, uh, nebo další způsob, jak to zjistíte, je, že máte v aplikaci, uh, nebo že logiku aplikace máte uh, všude možně v servisní vrstvě, začíná z toho být uh, špagetárna. Jak, jak pak bude, ještě pak později někde na nějakém slajdu, tak dřív nebo později vývoj takové aplikace se zpomaluje čím dál tím víc. No, na začátku to vypadá jako dobrý nápad a postupně, postupně děláte nějaké změny, uděláte nějakou, někde nějakou změnu a on to něco rozbije, nebo fixnete nějaký bug, on si vyhodí, vyhodí nějaký další bug a dřív nebo později se rozhodnete, že, že se na to všechno vyprnete a půjdete třeba, nevím, dělat zedníka, protože to je daleko lepší práce, prohodíte počítač v oknem a podobně. Takže připomínám tohle to něco, <laughs> monolitická aplikace, jak z toho ven. Um, no tady, když jsem říkal o té špagetárně, tak existuje špagetové monstrum. Um, tohle to se, aby to nevypadalo, abych, abych, uh, uh, abych uh, nepohoršil pasta fariány a takže to, takže tady jsem zvolil trošku trošku inačí monstrum, aby to vypadalo trošku malinko jinak. Každopádně v případě toho monolitu nebo klasická monolitická aplikace, tak to je, tak to je to nejjednodušší, co vždycky můžete udělat na začátku každého projektu. Když tvoříte nějaký hello world nebo začátek nějakého projektu, tak to vypadá, je to strašně rychlý, je to, vypadá to jako strašně skvělý nápad, ale když to není správně modularizované, tak z toho vznikne tohleto špaketové monstrum. Jak z toho ven? Jsou dva způsoby. Buď to mikroservisy nebo monolit. Ono ještě ty mikroservisy, ono respektuje takhle, <laughs> mikroservisy a nebo monolit. Protože mikroservisy tak ty nemusí být, u mikroservis tak tam dělá byly vždycky skrytý v detailu, a konkrétně v granularitě mikroservisy s tím, že vy můžete mít mikroservisy jako PIDI mikroservisy, jakože nějaká jedna mikroservisa má třeba jednu, jednu, entitu například a podobně. To je cesta do pekel většinou. Nebo pak víc, větší trošku, trošku mikroservisy. A to si myslím, že je, že je docela dobrá věc a mám s tím velice dobré zkušenosti. U mikroservis nevýhoda mikroservis je, že hromada komplexity Kom že hromadu komplexity ty mikroservisy předávají do infrastruktury nebo je schovaná v infrastruktuře. Um, pak existuje ještě modulit. Modulit, tak to je modulární monolit. Vlastně můžete tvořit aplikaci, jako monolitickou aplikaci, ale modulárním způsobem s tím, že když vám pak uh, nějaká část například nebo potřebujete ji vyčlenit ven do nějaké mikroservisy, tak s tím modulárním monolitem je to výrazně jednodušší, než když nad tím vůbec nepřemýšlíte. Je kolem toho ještě daleko víc věcí, jako třeba škálování u mikroservis, nebo respektive u monolitu. Jednotka škálování ten monolit, u mikroservis jednotka škálování každá mikroservisa a tak dále. Ale to teďka na to není, na to není moc času. To je jedna věc. Že to je takový, takový základní úvod do nějaké problematiky, do nějakých problémů. S tím, že s těma těma problémama nám pomáhá nebo pomáhá nám něco, co se říká DDD, neboli Domain Driven Design. Toto DDD už tady existuje přes 20 let a existuje tady ta knížka od, od Erika Evance, ve které, je, ve které je způsob návrhu aplikace právě, který, který není ve stylu, ve stylu, právě toho, že ve finále, že dojdeme k tomu špagetovému monstru, ale jsou tady nějaké principy, které když budete následovat, tak, tak tomu špagetovému monstru se vyhnete. Blbá věc je, že ta knížka je taková jako, já tomu říkám, takový jako musings na téma domain-driven design, je to takové trošku někdy jako trošku ezoterické a člověk se, člověk se jako těžko, těžko, si představí pod tím něco jako naprosto konkrétního, takže já jsem se snažil teďka tady jako něco trošku jako uchopit víc do konkrétna a právě ve spojení se Spring modulitem, který tohleto, tohleto má, za, má, za, cíl přinést většinu prvků do driven designu do Spring ekosystému. S tím, že tyhle principy DDD, jak už jsem tady trošičku zmiňoval, tak principy DDD je možné implementovat jak v architektuře postavené na mikroservisích, tak i v modulitní architektuře. Um, to DDD, důležitá věc je na začátek, velice důležitý disclaimer. Na něco se to hodí, na něco se to nehodí. Pokud byste měli, když to hodně zjednoduším, není moc času, koukám, když to hodně zjednoduším, tak když byste měli jakou klasického, měli byste nějakou jednoduchou aplikaci, ve které nemáte moc jako business logiky a víceméně je aplikace ve smyslu, ve smyslu, že získáte nějaký data, třeba je na něco přetransformujete, šupnete, šupnete, to někam jinam, nemáte tam žádnou logiku, tak na to DDDčko asi používat nemusíte. Na druhou stranu v případě, a potom Potom, když teda DDDčko ne, tak co? Ano, tak takzvaný animický design, který se který teda jako někdo říká, že to je antipattern, ale jako právě na aplikace, které jsou které, ve, které, ve kterých je hodně té, té biznisové domé, nebo je ta biznisová logika, tak tam to je rozhodně antipattern, ale pro některé typy aplikací, co tady mám, například tady, tak to jako je docela dobrá věc. Na druhou stranu, pokud, v aplikaci, pokud máte v aplikaci hromadu tzv. doménové logiky, v, terminolo v terminologii DDD tvoříte tzv. bounded kontexty, tak abyste neměli právě problémy s tím špagetovým monstrem, abyste se nedostali, tak je lepší používat tzv. rich domain model a jít směrem do DDD a právě microservice anebo monolitu. Tady jsou nějaké porovnání. Tady je zajímavá věc. Tady vidíte na, na ose X je tady Time and Sadness, na ose Y je počet, počet hodin strávených s řešením čehokoliv v daném, v daném modelu a komplexita. Tady vidíte, že u toho animického modelu, jak jsem říkal na začátku, je to strašně easy peasy a postupem času je to šílený pain a nedá se v tom vůbec vyznat. V případě DDD, tak tam jsou nějaké jako tady rozdíly u anemického modelu a rich domain modelu s DDD, kde se nachází například logika a další, a další věci. S tím, že Koukám, že ten čas je velice neúprostný. <laughs> jsem si zase vzal trošku větší sousto, že, že v tom tady že další část, další část do skladačky, abyste se vyhnuli tomu špagetovému monstru, je takzvaný agregát v tom DDDčku, kde, který, obsahuje, který obsahuje právě logiku. Ta logika tam je v entitách, value objektech, agregátech. Ten agregát má nějaký, má nějaký takzvaný aggregate root, který je entitou a obsahuje vazby na další entity a podobně má taky nějaké, definuje nějaké, nějaké boundary, co se, když, když děláte nějaké změny v aplikaci nebo změny v logice, tak, nebo definujete nějakou logiku, tak jaký to bude mít ve finále dopad a podobně. Bych tady přeskočil, to ještě nějakou vazbu na transakce, bych přeskočil bych na to, jaké jsou výhody použití toho agregátu, Agregát definuje hranice konzistence, konzistentní logika, definuje hranice, omezuje side efekty, definuje hranice transakčnosti, zjednodušuje business logiku, zvýrazně zjednodušuje testování a celou, celkově celou logiku. <kly> Prakticky je to, jsou tohle způsoby, jak, jak právě vyřešit, nebo respektive jak, jak, začít úspěšně bojovat proti tomu špagetovému monstru a aby to špagetové monstru vlastně vůbec ani neexistovalo. To je velice důležitá věc. Jak nám s tím a tím pomáhá? jsem tady zmiňoval, že, že existuje teda to DDD, to jsou základní teoretické, teoretické věci, ohledně které potřebujete znát, když byste chtěli pak pracovat s tím Spring modulitem. Ve Spring modulitu to nedávna, když jste chtěli pracovat s DDD, tak, uh, tak jste museli, uh, tak jste si všechno tohle, to, co jsem teďka tady říkal, tyhle ty úplně základní věci, tak jste si museli poskládat nějak na koleně. Uh, tenhle ten Spring Modulit, tak ten vlastně přináší tyhle ty prvky DDDčka bez praktiky z DDDčka uh, do springu. Není tam těch věcí nějak extra moc, ale jako ono, i to, co tam je, tak je, tak je naprosto skvělá věc. Um, Prakticky, co nám Spring Modulit umožňuje v základu to, že, že máte tady v tomto případě máte, máte tady dvě domény. Jedna je, jedna je tady někde, landing, a druhá je druhá je katalog. A když přidáte takovýhle nějaký text, test a v jednom modulu byste použili něco z jiného modulu, tak dostanete chybu. Takže, vás to, takže vám jako kontroluje, aby jednotlivé části aplikace aby byly, aby byly, dekomponované a, aby, a tím pádem, když byste pak tyhle ty části aplikace potřebovali rozdělit do, do mikroservis, tak je to možné má taky nějakou velice dobrou podporu pro takzvané aplikační nebo z pohledu DDD, takzvané doménové události, aby spolu, aby spolu ty, ty, jednotlivé nějaké agregáty, aby spolu mohly, mohly, komunikovat, aby se, aby se provedl decoupling těch, těch jednotlivých agregátů od sebe a má další, další věci, jakože, že umožňuje externalizování těch, těch, těch událostí do kavky a podobně. O, o, má ještě, ještě pár dalších věcí. No a tady jsou nějaké, nějaké když tak k tomu doporučené materiály, co bych, co bych hodně doporučil a prakticky použi, pokud jste nepoužívali do, tý, do, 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 teď, pokud jste nepoužívali do driven design, tak a používali jste, používáte teda ten animický design, a uh, uh, máte v něm business logiku, tak používejte domain driven design, respektive dřív nebo později k tomu stejně doputujete, protože, uh, protože bez toho se dostanete k tomu špagetovému monstru a to je něco, co nechcete. Takže Děkuji za pozornost.